Markéta. No a mám tady jednu věc, opět zkušenost, se kterou jsem se potkala, a to je nemilá. Nikdo ji nemáme rádi, ale když už jsem se s ní potkala, tak jsem z ní vykřesala co nejvíc. A to je tohle to. Znáte to? Žum, žum. Samozřejmě mě ne, teda neměla jsem botičku na skutru, protože bylo ošklivý, tak jsem jela autem. 300 korun pokuty. Mi to stálo hold, tato zkušenost, kterou vám ale teď povím. Když jsme všechno douředničili, asi spíš to, tak jsem se zeptala milých pánů policajtů, jakým způsobem vlastně můžu parkovat na skútru ve městě, v parkovacích zónách samozřejmě. Koupíte si lísteček, že jo, a dáte si ho za čelní okno v autě. No jo, ale jak to udělat u motorky? Takže mi pán povídal, nebudu říkat asi přesně jeho slova, ale bude to určitě jeho myšlenka. Když zaparkujete skútrem, motorkou ve městě, kde by se mělo platit, takže nějaká placená zóna parkovací, tak musíte si koupit lísteček a dát si ho za vozidlo. Oni samozřejmě předpokládají, že motorkář si tam ten lísteček nenechá. Oni, jo, by ho někdo vzal, nebo by si ho půjčil vedle do auta. Takže předpokládají, že si opravdu ten lísteček vezme k sobě. Takže kdyby se přece jenom stalo, že vám dají botičku, tak to řek. To znamená, že když jsem to vyprávěla doma, první otázka byla, a oni mají nějakou botičku na motorky? No asi mají, když mi to říkal. Když by náhodou dali botičku, tak máte být prostě připravený na to, abyste až přijedou, předložili jim ten lísteček, že máte zaplacíno, oni vám botičku sundají, zamávají vám a pojedou dál. A vy taky. Nebo dále povídal, že možná jednodušší řešení pro motorkáře, kde to teda alespoň jde, je SMS parkování. To znamená, že přijdete k automatu, jako třeba tady, koukněte, a tady, co jste viděli ten obrázek, tu fotku, tak tam vidíte, že je SMS parkování, je tam obrázek motorkáře, je tam telefonní číslo, vy tam prostě pošlete přesně podle instrukcí. Tam je vlastně, že musíte přímo zadat už SPZ vozidla. To znamená, že když oni pak přijdou k té vaší motorce, tak si v systému vyhledají tu SPZ, zjistí, že máte zaplaceno, a vůbec nic neřeší, nechtějí po vás žádný lísteček a ani nemusíte přijet k motorce, zjistit, že má botičku, a čekat a čekat a čekat, až přijedou policajti, pak jim ukázat lísteček a oni řeknou, omlouváme se, nashledanou. Myslím si, že by vám stejně příště řekli, tak příště zkuste SMS parkování. Takže to je za mě informace, kterou jsem se dozvěděla já ohledně parkování. Informace mě stála 300. Vy ji máte tady ode mě zadarmo. Tak ať to nemáte drahý. A zatím se mějte hezky a zase čau.